žádný případ. Podařilo se mi ukořistit milostný dopis Terciána. Je to citová vyspělost v tomto věku neobvyklá. Ruším, pane kolego Rabiško? Naopak, pojďte dál. Buďte zdrav, pane kolego Matulko. Mám pro vás něco velmi zajímavého. Zase? Přečtěte si to. Velectěná slečno, předem mého dopisu přijměte ode mne srdečnou poklonu. Tak vida, Ždimera má slečnu. Všimněte si Terciján a jak zajímavě píše. Pozoruji, velmi zajímavě. Dokonce píše s tvrdým i. Musíte mi odpustit, že vám píši. To bych mu odpustil, ale houby vřeckatému neodpustím. V loni neznal ani jednu. Pravopis je sice hanebný, ale za to citová náplň povážlivě silná. Velmi povážlivě. Například tohle. Jste jediným mým štěstím. Když vás potkám, potěšení na mne přichází. Luk zatracená. Končím tento dopis poklonou a přáním, abych i já se dočkal štěstí býti od vás milován. Váš neznámý Ždimera Jose, 3B. Myslím, že tato sbírka je jediná svého druhu. Hlavně sportovní odvětví utěšeně vzrůstá. Vyďte prosím všichni pěkně sebou a raz, dva, tři a čtyři. Vlevou klon a zpět a v pravou klon a zpět a vlevou a zpět a v pravou jed. Nepřestaňte a cvičte pořád dál, krásně pěkně a zhluboka dýchejte. Nepřestaňte, vydržte až do konce. A dost. A teď se postavte hezky rovně a dejte ruce v bok. Zvedněte pravé koleno před sebe, vymrštěte nohu vpřed a nohu na zem. Levé koleno skrčit, vykopnout a na zem. A pravou vymrštit zpět. Levou vymrštit zpět. Pravou rázně kop. Levou rázně kop. Pravou kop. Levou kop. Gól! Já ti dám gól. Koukej, aby stával. Máte dnes pololetní vysvědčení. Podívej se tamhle, pan Midloch. Midloch zde? Dobré jutro, paní Kulíková. Tak vstávat, vstávat, už je půl osmi. Půl osmi? Nepleť se mi do cesty, básníku, ale to jsou moje ponožky. Mami, honem, sváteční dres, nebo přijdu pozdě do boudy. Thank you.
Co to má znamenat, Kulíku? Prosím, to byl jen žert. Sedněte si tady válku a svá uvítání si nechte. Ticho a sednout. Tolik hrůzy, co je v těchto deskách, nebylo ani ve smolných knihách středověku. Jediný Mazánek a Chalupová jako obvykle nesklamali. Mazánek. Až na tělocvik máte samé výborné. Mazánku, ten tělocvik vám to kazí. Musíte v něm trochu přidat. Prosím, ano, pane profesore. Na. Děkuji, pane profesor. Ticho. Čověče, budeš si muset vzít domácího učitele tělocviku. A nyní ukázka, jak hluboko může poklesnout ti septimán. To jsem já. Kulíku, propadáte skoro ze všech předmětů. Výjima mravu a tělocviku. Hrůza, vy, čutálisto. Děkuji. Vezměte si příklad tamhle z Chalupové. Chalupová opět s vyznamenáním. Tak jen tak vydržte. Tady máte příklad, jak důležité je ve škole dávat pozor. A nečíst pod lavicí, jako tamhle například Peterka. Člověče nešťastná, proč vy se moříte s latinou a s matematikou? To je prospěch? Před týmě? Jděte se podívat do takové trci, jak má vypadat vysvědčení. Ždimero. Jde. Profesorský sbor rozhodl, aby vám byla udělena třídní domluva. Známka z mravu vám byla snížena o jeden stupeň. Víte zajisté proč, Ždimero? Prosím, protože jsem zlobil a šeptal. Zlobil, šeptal, ale hlavně psal. Psal jste dopis nějaké slečně a to ještě při vyučování. Prosím, já jsem to tak nemyslel. A jak jste to myslel, José Ždimero? Ticho. No? Prosím, já žádnou slečnu nemám. Proč jste to tedy psal? Prosím, pro legraci. Škola není pro legraci. Škola je vážná věc. Sedněte. Pro školu musíte žít, musíte dýchat, musíte... a tak podobně. Pro co vlastně žijete vy, Ždimero? Prosím, pro sport. Talentovaný básník a spisovatel Mydloch. Místo psaní nepovedených básní doporučoval bych věnovat více pozornosti domácím úlohám a kompozicím. A pošustá. Méně elegance a nažehlených kalhot, méně vtipů v oblékání a více vtipů v hlavě, abychom nemuseli každou třídu elegantně opakovat dvakrát. Prosím, Šíma, letec Šíma, doporučoval bych, omezte trochu to létání a držte se raději při zemi. Plus k vám perfekta prý vám nejdou. Pozor na to, aby z toho na konci školního roku nebyla ošklivá havárie. Prosím, Vaněk. Vaňku, Vaňku, o vás se bojím, hochu. Vám muzika vytlačila matematiku z hlavy. Pauzu, hochu, pauzu a při učení přišlápněte na pedál. Tempo, tempo furioso. Tak. Je to hezké, tolik zálib v jedné třídě, ale tady vidíte nejlépe sami, kam to vede. Nejnadanější žáci a propadají. Proto přestaňte se zábavami a učte se. Učte se, pokud je čas. Zanechte všech hloupostí. Co je? Kdo vám poručil vstát? Co to má znamenat, Kulíku? Ps. 2 minuty ticha za propadlé, pane profesore. Totiž je, jaké ticho? Ven? Všichni ven! Využijte pololetních prázdnin a učte se. Udělejte svým rodičům radost. Jen si to prohlídni, máš to pěkné. To bude mít táta radost. Jo, jo, čeká nás těžký mač. Kdyby jsme to zahrali nějak do autu, mami. Já nic nehraju. Chlapče, řekni mě, k čemu jen ten fotbal je? Kam to chceš dotáhnout? No dovol, šířím slávu sportu. Jsem průkopník, nadějný center forward, mám skvělé šance. Mami, ty mě musíš pomoct. Nějak to tatínkovi nahrát. Já jsem nepropadla. Mami,
No tak, mami, podívej se, já dneska mám zápas. Tak to tedy budeš mít zápasy dva? Radím ti, aby si šel k tátovi a napřed si to s ním nějak spravil. Je to pro Krista pána pět kůlí, chlapče. No to je. A z čeho ty to máš? Z matiky a z frániny. No, to není tak fatální. Nemusíš se trápit. Nejsem žádným přítelem rekordních výkonů ve studiu. Ovšem, kdyby se ti to náhodou do konce roku zlepšilo, zvýším ti tvou osobní apanáž. Kompli? Kompli, pokusíme se, master. Nazdar, tati. Co je? Prohrávám v poločase vysoko na body. Kolik? 5-0. V čem? Matýka, Franina, Čenina, Děják a Příroďák. Poklul jsem domů, bude rozdělení cen. Tati. Tak. Pane, přejezte knoflíky, dostanu 10 korun. Za takovou to maličkost? Přijízdě se nečtou romány. Dovolte, já čtu romány. Ach tak, pardon. Pan syn, vysvědčení, to chápu. Prosím, račte. Hned jen co... Právě. Tak pojďte dál, pánové. Vemte si to. Dobrý den. A kom ten klavír nesou? Klavír je prodán. Tatínku. Pojďte, odšroubujem nohy a... To máš za vysvědčení. Aby jsi měl čas na studium. Říkal jsem ti. Jak propadneš, klavír jde z domu. A to myslíš, že teď budu s vyznamenáním? To vím, že ne, ale projít můžeš. Schopnosti na to máš. A když ne, tak budeš dřít, až se z tebe bude kouřit. Raz, dva. Ládičku, pojď za procházku s tatínkem. Počkej, mami, ještě 10krát. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Takhle má vypadat i dřep, pane řediteli. Pevný, pružný a vyvážený. Nemohu přece dát Septimánovi chvalitelnou, když se mi ve dřepu svalí na záda. Nad mazánkem by se snad mohl zamouřit oko. No, nad mazánkem ano, ale nad jeho dřepy nikdy. No, pane profesore. No, promiňte, promiňte, pane řediteli, dřep je dřep. Dále upozorňuji profesorský sbor, že se nám v třídách rozmahá nešvar čtení pod lavici. Tuším, že to byl pan kolega Šeda, který si na to stěžoval. Prosím? Přejete si něco podotknout? Ano, totiž... Ne. A tak. Tím bychom měli všechno vyčerpáno. Zbývá mi jen podotknout, že na náš ústav byl jmenován nový kolega. Profesor Voříšek, latinář a češtinář. Letní prázdniny. Nápodobně, pane řediteli. Vám, pane řediteli. Užijte to ve zdraví. Přijeme právě. Pane kolego Matulko, na slovíčko. Vy pak už budete dělat poslední státnici, kolego. Nemějte mi to za zlé, ale je nejvyšší čas. Ještě nemohu, pane řediteli. Nejsem dokonale připraven. No, snad se jen podceňujete. Totiž, pane řediteli, látky je mnoho. A nemám všechno ještě prostudováno. Jsem teprve u 150. čeledi hmyzu. No, ale já si nestěžuji. Víte, to vlastně moje jediná zábava. A propos zábava. Pánové, ještě okamžik. Máme dnes večer studentský věneček. Vzal by si někdo z vás dozor? Snad pan kolega Tuřík. Ano, pane řediteli, velmi rád. Valčíku, dámy a páni, nastoupit. Prosím, páni hudebníci, raz, dva, tři. Mazánku, proč pak zde okouníte? Prosím, pane profesore, já nemám slečnu. Tričko jste neměl vyprané, trenýrky nenosíte, slečnu nemáte a chcete ode mě chvalit dobrou tělocviku. Jděte tančit, Valčík.
Prosím, pane profesore, já valčík ještě neovládám, já jsem se připravoval na polku. To vás neomlouvá, chopte se slečny a nastupte. Tančíte? Já nesmím. Klubovní lékař mi to zakázal. A co tu děláte? Ale přišel jsem se podívat na spolužáky, jak tančí. No ano, podívat ano, ale slušně. A ne tady stát u dveří jako zloděj. A postarejte se o společenský ruch. Děkuji. Nazdar. Nazdar. Co ti říkal? Ale mám se starat o společenský ruch? O společenský ruch? Svěřoval mi dozor. Dal mi vrchní společenské vedení. Tak Kuliku, Kuliku, co jsem vám říkal? Prosím. Nastoupí do vaší, vystupí, volná zábava, bavit dámy. Voilà. Doktor Kulík, dovolíte? Pane Zdeňko, mě už to nebaví. Mám rozepsanou věc a nemám si to kde přehrávat. Tak si to choď skládat do kavárny. Do kavárny. Táta mě uvidí a poletím z domova. No a kdyby. Klavírista jako ty si vždycky najde místo. Hrál by se, ještě by si vydělal peníze. A škola bude plavat, co? Pane děvče, to nejde. Víš, jak jsem na tom z matiky. Všecko jde, Honzo, jen si s tím musíš umět rvát. Mládenci, ta Chalupová je vlastně prýma holka. Teď vypadá docela jinak než v klase. Bezvadná. Zasloužila by si člověka většího stylu, nežli je pan Vaněk. Takový styl jako ty, ne? Přebírat holky a pomlouvat kamarády. Pozor! Opakujeme válčí! Ještě jednou pěkně, plynule, pružně a svižně. Prosím, páni hudebníci. Raz, dva, tři. Budeme tančit, Zdeňko? Chci je najednou tanečníku. Pardon, přišel jsem dříve. A pak se dáma nevyzývá k tanci tak banálně. Dovolíte mlstě a paní? Co je ti, prosím tě? Ve společnosti se mnou nemluv tímto tónem. No blázni člověče. Kolego, vyjadřuješ se jako muž z nejnižších vrstev. Žvanile. Ty pokoutní muzikante! Tak kluci, nechte toho! Pánové, pánové, opatrně. Zodpovídám tu za pořádek a nebudu tady trpět žádné paseky. Nech toho, Vojto. Nedám se urážet nějakým šumazem. Co s tobou vydal? Tak dost. To se vyřeší jinde, kluci. Pánové, nenápadně mne následujte. Kolik vám asi já, paní? Pardon. Dobře, dobře, mazánku, jen se čiňte. Děkuji, pane profesore. Pánové, fair play. Tebe se to netýká, k se do toho nepleť. Já si to s tím šumazem vyřídím sám. Opakuj to. Posled. Nepleť se do toho, Vojto. A to já se zase do toho budu plést. Já ti dám šumaře. Kulíku, kdo vám to nařídil? Prosím, vy jste říkal, abych dělal pořádek. Pořádek ano, ale ne se prát. Proto jsem vás neučinil pořadatelem.
Prosím, pořádal jsem spor. Prosím, pane profesore, Kulík se mne zastal proti Pošustovi. Pošusto? Řekl o mně, že jsem šumař. Je to pravda? Hru, pan profesor. Ticho, nic nechci slyšet. Teď se veselíme, vyšetřovat se bude ve škole. Jděte, upravte se. Pane profesore. Co je? Prosím pěkně, mám se dále starat o spolehlivou úroveň? V tomto stavu ne, hochu opovážený, pak drzí. V našem případě se utkali dva septimáni. Jde o zjev velmi vzácný, neboť důvodem k šarvátce byla spolužačka. Co to znamená? Ptám se, co to má znamenat. Prosím, my s ním nebudeme sedět. Ticho, o tom rozhoduji já, kdo s kým bude sedět. Na svá místa. Jste třída zralá k záhubě. Třída násilníků a plesových rváčů. Péro. Ale za to ode dneška vám neprominu ani píť. Všechna základní pravidla, všechny vzorce, všechny poučky musíte bezpodmínečně ovládat. Tak, například Věta Kosínová, Pošusta. Věta Kosínová... Zní? Věta Kosínová zní... Nevíte, sedněte nedostatečno. Rvát se s kamarádem ano, učit se ne. Kulík, druhý rváč. Věta Kosínová? Ano, Věta Kosínová zní? Já se to do zítra naučím. Pozdě sednou. Vaněk, třetí reprezentant ústavu. Doufám, že to umíte. Neumím, prosím. Aha, jste alespoň upřímný. Tak to bychom měli ty rváče a teď přijde na řadu jejich vděčné publikum. Peterka? Co je? Čemu? Jsi vyvolaný. Nějaká Věta Kosínová. Co? Tak mě to? Kosínová. Kosínová Věta zní. Lomikare, lomikare, zbutě na boží sud. Ale... No tak dál. Hince hukáže. Ta. Hukáž. Já ti taky hukážu, ale v konferenci. Počkej, plesí matematiku s dějepisem. Budoucně zkouším všechnu látku od prýmy. Sedni si, vrať se klidně do své džungle. Páslavovečky v zeleným háječku. Páslavovečky. A pan Peťule jako vždy s písní. Ano, já s písničkou. Orangutánka jsem oprášil. A pan profesor taky ve sváteční náladě. Nedivte se. Máme nový přírůstek ve sbírkách od našeho příznivce pana Pošusta. A pan Pošusta pošle vždycky prýma věc. No tentokrát je to nádherný exemplář a hákus Edwardsí. A kaktus, ne? No, kaktus. Motýl. No, krásný motýl, je. Ty barvy jak hrají. Je, ale za to ten jejich motýl, na tom už nejsou barvy ani znát. Ono se už 12 let, akorát od mý definitivy. To máte těžké, pane Peťule. Profesore.
mají 900 měsíčně a vyházej to za knihu. Musím studovat, pane Peťule. Jo, studovat. Jsem platný, že studují a jsou vědec, když neudělají zkoušky. Že něco umějí, to nic neznamená. Musí docílit titul a uznání, a ne porád suplenta, kde nic tu nic. Pak budou mít větší plata, můžou se spíš, no? Takhle se brzděj sám. Věda přírodopisná je obsáhlá, pane Peťule, a čím více vím, tím více poznávám, že nic nevím. No jo, oni jsou vědátor každým coulem. Znají, kde jakýho pišišvora a ke zkouškách s tím nejdou. Já už bych tam šel s tím sám, co od nich vím. To je všecko málo, pane Peťule. Pro nich. Já bych s tím potřel celou univerzitní komisi. Budete mít latinu, pane profesore. Jen vrťte mě jednu češtinu. Mohu tedy i hned zahájit vyučování, pane řediteli? Ano. Děkuji moc krát. Poručím. Kampa, kampa, mladý pane. Sokrates na navštívit Gorgiu byl rovněž zastaven eunuchem u brány. A pan profesor, už na vás čekáme. Jaké jsou to podivné skřeky? To zvou v Septimě, asi tam není pan profesor. Krásná příležitost, abych udělal pořádek a ujal se vyučování. Hned? Ano, jaká je to třída? Já nevím, pan třídní říká, že je zralá k záhubě. Nejlepší žák? Nějakej mazán. A nejhorší? To bude asi pan Kulí. A jemu konkuruje pan Peterka. Oba jemní, inteligentní páni, ale mají smůlu. Děkuji. Nejste vy snad pan Peterka? Prosím, ano. Pak vy jste tedy pan Kulík. Ano, Kulík. Těší mě. Těší mě. Až se přijmout místo. A ostatní taky. Ticho. Ladislav, král český, byl pohrobek. Mazánek. Po smrti Albrechtově se narodil jeho syn Ladislav zvaný Pohromek. Počas jeho nedospělosti panovali v Čechách oba gubernátoři, a to oblíbený náčelník utrakvistů Jiří Poděbradský a stateční bojovník z Turky Jan Hunádý. Sedni si, máš u mě tři nedostatečné. Král Římus. Ladislav, král český, byl Pohrobek. Pan Kulík. Ladislav, král český, který byl Pohrobek, se narodil po smrti svých rodičů. Sedni si, výtečníku, máš čtyři nedostatečné. Děkuji. Jak jsem předvídal, třída od prvního do posledního úplně prohnila. Nože, mám učinit ještě jeden pokus? Koukej, jak ho namíchli. Tak co vy? Ladislav, král český, byl Pohrobek, to je prosím věta jednoduchá, rozvitá. Výborně. Blahopřeji. Žák, který pochopil, že je hodina češtiny, nikoliv hodina dějepisu. Jak je ctěné jméno? Vaněk Jan. Píši vám tři velmi dobré, Vaňku Jene. Co pak je tohle? Prosím, to on sám skládal. Tak, umělec. Škoda, musí vám to zabavit. Takové věci nepatří do školy. Já jsem Voříšek. Profesor Šeda. Těším mu. Prosím, pane třídní. Pardon, nejsem třídní. Pouhý franštinář. Tak, promiňte. Prosím. Pan profesor radši něco ukořistit. Jak to myslíte? Tadyhle koukám nějaký notičky. Já bych to odnes panu profesorovi Rabiškovi. Proč pan? On to sbírá. On se zajímá o tuhle tu študákovou duši. A z těchto věcí to jako studuje. Ale to je pozoruhodný nápad. Já to říkám taky, dobrý nápad, že jo? A kdyby se pan profesor náhodou o to zajímal, tak jsou to dveře číslo 17. Tam je to muzeum. Pan profesor by se to mohl po hodině podívat. Ano, podíval. A kdyby čírou náhodou pan profesor ještě něco ukořistil, tak buď mě, anebo dveře číslo 17, kolega Rabiška. Seržante Kulíku!
Kde máš cvičení? To je doba. Matematické cvičení. Kde je francouzština? Monsieur le professeur, na druhé straně. Mm-hmm. Úsporný systém. Kde máš cvičebnici? Ah, le livre. Hoj, hoj, hoj. Ici. Dovolí si vám předvésti učebnici francouzštiny v salátové úpravě. Račte si nezávazně prohlédnou. Náš nový systém, patent kulík. Žádné nošení knih do školy více. Nemusíte se dřít s těžkými svazky. Stačí, když si přinesete příslušný list, který se právě probírá. Bližší informace podá seržant Kulík. Po upotřebení račte uložit zase do vkusných desek. Zítra je to v pořádku, nebo bude zle. Oj, oj, merci, merci. Končím revizi sešitů a učebnic. Pozor, zkouším. Slovíčka mi přinese například... Nuže šíma létající Holanďan. Prosím, ještě není zapsána hodina do třídní knihy. Co? Nový pan profesor se ještě nezapsal? Tak proč jste mi to neřekli hned? Rychle, Péros. To není namočené. Mazánku! Rychle, namočte to péro. Ne, doba. Co jste mi to dal? Vždyť tohle je kopáč a ne péro. Vy kluku uličnická. Prosím, pán profesor, to není moje, já jsem... Straťte se, ať vás nevidím. Podejte mi pořádné péro. Prosím, já mám plenicí. Dejte to sem. Teď to zase nepíše. Prosím, to se musí povytáhnout ta páčka po straně. Kde? Tady. Prosím, to je patent. Co to máte za pitomý systém? Pozor, pane profesore, ať to nevystříkne. Jo, tak já teď mám čas hrát si tady s nějakou páčkou. Tu máš, trať se s tím. Tak dostanu pořádné pero nebo ne? Jdete na místa, bando! A teď. Studente Vaňku, podejte mi řádné, dobře namočené pero. Jste osobně zodpověden za to, aby psalo. Tak, a za 5 minut zvoní. To se vám to zas povedlo, podfugáři. Ale já vám to zítra vynahradím. A teď pozor. Promrskáme si nepravidelná slovesa. Sloveso viděti, čas minulý. Kulík! Viděl jsem? Tě včera čutat na hřišti celé odpoledne. Přiznej se, příšero, že jsi na to nesá. Yes. Sedni! Hoši, učte se mi nepravidelným slovesům. Je to důležité. Bez nepravidelných sloves to nikam nedotáhnete. Pamatujte si to. A mám tě. Franština nic, učit nic. A tady Roma. Já se mořím s výkladem a on se tady prohání po Sahaře. Prosím, já si chtěl dočíst tuhle kapitolu. Ha. Marně se vytáčíš, kletý šejku, vše prozrazeno. Veliký padišach určí tvůj osud. Ano, Peterko. Veliký padišach určí váš osud. Po hodině půjdete k panu řediteli. To je už po páté, co jsem vás přistihl. Tak, to jsme toho zase probrali.
Snažím se hlavně zachytit vývoj studenta od prýmy až do oktávy. Aha, rozumím. Podle měnících se zálib zachycujete vývoj povahy. Ano. Zde malý příklad. To je Káča. Ano, to je Káča, která byla majetkem primána Chudomila. Ten týž žák v Kvintě měl už docela jiné záliby. Taky Káča. Velmi vystižné. Velmi vystižné, pane kolego. Nebo tady žák Smotlacha v Prýmě a potom v Oktávě. Je vidět, že to s ním rostlo. Čím pak je asi dnes? Přesně to nevím. Ale myslím, že advokátem. A co ten žák, kterému jsem zabavil noty? Nemáte tu od něj nějaké trofeje? Paněk? Ale zajisté. Prosím, prosím, pane kolego. Zde je několik jeho skladeb. Už v sekundě napsal písničku. A zde je jakási epická skladba, vytvořilý v kvartě. Kantáta na buřínku, pana ředitele. Vypadá to jako obyčejná studentská psina, ale hudebně se to zdá být docela slušné. Vy jste hudebník, pane kolego? Jen klavírista. To bych vám byl vděčen, kdybyste tyhle věci prostudoval po stránce hudební. Víte, je to zajímavý případ záliby, který jako laik nemohu dobře posoudit. Právě jsem vás chtěl poprosit, abyste mi tu poslední skladbu půjčil domů. Ten mládenec mě zajímá. Ale s největší radostí. Váš posudek mi velmi prospěje. Děkuji vám. Zítra vám to vrátím a řeknu vám, jestli v tom hochovi opravdu něco vězí. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Pardon. Promiňte. Nerad. Jej, pane profesore, to je ale náhoda. Mě nepoznáváte? Nemám tu čest. Já jsem přece Voříšek, váš bývalý žák z Jaroměřského gymnázia. Voříšek. Aha, Petr Voříšek z Jaroměře. Znám, 8 let jste zlobil a vytrhoval. No to já ne, to si mě pletete s Kudrnou. Nepletu, Kudrna byl zrovna takový darebák jako vy. U maturity jste nepoznal křečka, tvrdil jste, že to je krysa pižmová. Ano? Vy máte paměť, pane profesore. Co pak tady děláte, Voříšku? Zde jsem totiž jmenován na zdejší ústav, jak latinář a češtinář. Jmenován? Tak vy jste nový pan kolega. No, gratuluji. To mě těší, že nový pan kolega je můj bývalý žák. No, vy máte latinu, Voříšku? Promiňte, pane kolego, Voříšku, pojďte představit vás zboru. Ti budou mít radost. Petrka. Co pak nám nesete? Prosím, pane profesore, přišel jsem vás prosit, abych nemusel panu řediteli hlásit. Pro tentokrát vám to ještě promíjím. Ale ať se to víckrát neopakuje. Jděte. Prosím, pane profesore. Už jsem vám řekl, že můžete jít. Prosím, pane profesore, chtěl jsem vás prosit, kdybyste byl tak laskav a tu knížku mě vrátil. Co? Prosím, chtěl jsem si dočíst jen kapitolu. Ven! Prosím, kdybyste mě laskavě řekl, jestli se podařilo Ahmedovi uniknouti. Já ti dám Ahmeda! Šejku! Pojď sem! Dostaneš to, když mi přineseš druhý díl. Prosím? Druhý díl románu. Žlutý ďábel po 20 letech. Prosím, ano, já to seženu. Ale nečti mi to pod lavicí. Tak běh. Tak co?
to, vrátil ti to? Nevrátil, člověče, ten je do toho zavrtaný. Pane Truchli, a pojď. Pojď, já mám jiné starosti. Víš, co mám sehnat? Druhý díl Žlutého ďábla. To ti Šedý vlk nařídil, ne? Nenařídil, ale udělal bych si u něj oko. Tak obejdi trafiky, někde to budou mít. Když já mám říct dneska zeměpisné opáčko. Buď klidnej, šejku, já to seženu. To bych ti byl moc vděčný. Maličkost, džentlmeni, jdem domů, mám hlad. Jdem. Poklona, nemáte čirou náhodou Žlutého ďábla po 20 letech? Jestli nemáte čirou náhodou Žlutého ďábla... Je, slečno Poklona. Doktor. To je náhodička. No. Vy tady jste pořád? Ano. To já sem budu za vámi chodit. 10 měsíc. A vstav. Chci chránit nějakou knihu, pane doktore? Ale scháním román pro kolegu, já sám to nečtu, já spíš takhle sportovní rubriky. 10 vlas. Na odsta. Já vás tady zdržuji. Nedržujete. Jedno krátké a zábavu. Na odsta. Poslouchejte, slečno, my bychom se mohli někde sejít. Kdybyste měla náhodou volno. Zítří dopoledu by to šlo. Tak výborně. Tak pozítří v 10 hodin tamhle na rohu. Platí? Platí. Děkuji vám. Slečno. Naschledanou, pane doktore. Rukuj nemohu přijít na to, jak jsem to tam měl. Co myslíš, neměl bych jít k tomu Voříškovi, aby mi to vrátil? Zkus to, myslím, že by ti to dal, máš to přece u něho dobré. Kolik se na něho zapůsobil tou rozvitou větou. To je zajímavý člověk, vy? Prýma. Nástupně možno říci světový. Kdyby trochu rozuměl hudbě, mohl by mi pomoci. To se všechno ukáže. Podívej, tady jsem ti přinesla latinu i 3 příklady z matiky. Děkuji ti. Tak a teď jdu do kondice. Ale zahrál bys mi ještě jednou ten motiv. No nazdar, otec. Teď mám dohráno. Naschledanou, Zdeňku. Zbohé, maminku. Ne, nech ho jít, mami. Má svou hlavu a já taky. Uvidíš, že mu to nebude na škodu. Ale co si počne sám? Ať se probíjí, jak umí. Já jsem taky tak odešel z domu a dokázal jsem, že se dovedu práce životem. Jestli jim opravdu něco je, ať to ukáže. Ale přece se musí nějak živit. Vždyť říká, že má po tobě hudební talent. Tak ať si vydělává hudbou. Je to poctivě zaměstnání jako každé jiné. Paněk raději opustil domov, než aby se zřekl hudební činnosti. Dále? Dobrý den, pane kolego. Tak tady vracím ty noty. A co jste zjistil?
Zjistil jsem, že ten hoch má opravdu talent. Jeho poslední práce dokonce vynikající. Tedy přece. A víte, že se ten chlapec musel kvůli hudbě vystěhovat z domova? Chybí někdo? Nechybí nikdo. Co je to, mládenci? Prosím, pane profesore, latinská kompozice se protáhla a my jsme museli ven. Jak to museli? Prosím, měli jsme pilno. Tak na místa, sednout, sednout. Sedmáče to, rozchod. Sednout, klid, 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 sednout. Nuže, hoši, dnes mám pro vás velké překvapení. A sice, co je zase? Pardon, pane profesore, mohl byste na okamžik postrádat Vaňka? Ale ovšem, Vaňku, pan profesor chce s vámi mluvit. Nuže, ticho. Nežli dneska přikročíme k látce, ukáži vám něco, co jste ještě neviděli. Naše školní sbírka byla obohacena o vzácný exemplář, kuriozitu, jakých je opravdu málo. Doufám, že jste ze všichni. Nevidím Vaňka, kde je Vaněk? Právě jste ho dovolil, pane profesore. Aha, pravda. Tak to musíme na něho posečkat. Slyšel jsem, že chodíte hrát do kavárny, co je na tom pravdu? Prosím, otec mi prodal klavír, neměl jsem kde přehrávat. A potom chtěl jsem si vydělat nějaké peníze. A na co? No prosím, koupil jsem si noty. Asi nějaké foxtroty. O ne, prosím. Koupil jsem si Sukovo jaro a Novákovu slováckou suitu. To jsou přece obtížné věci. Vy je znáte, pane profesore. No, tak trochu. Hraju taky na klavír, ale nemám dost vytrvalosti cvičit. No, Chopinovy valčíky jistě svedete. Když se to má hrát pořádně, jde například ten... Ten je těžký, ale těžší je ten... Ano, ten je moc dobrý. A například tenhle, ten je taky moc hezky, tenhle ten. Ten je moc... Ten, pardon. Že nás tak slyšel pan ředitel, tak dostaneme oba. A poslyšte, Vaňku, to hraní po kavárnách nechte. Mohl byste přijít do konfliktu se školním řádem. Pak tím hudláním se jenom kazíte. No jo, ale kde mám cvičit, pane profesore? To nechte na mě. A teď běžte do třídy. Děkuji vám, pane profesore. Tak. Nyní jsme tu všichni, dávejte tedy dobrý pozor. Uvidíte aháku s Edvardcí, nejvzácnějšího motýla Indie. Nechá motýla kolovat. Dobře si jej prohlédněte, pak si o něm něco povím. Jen prosím opatrně, opatrně, ať to nerozbijete. Všimněte si pestrého zabarvení na křídlech, které ho činí neviditelný v přírodě. Nazýváme to mimikry. Peterko. Peterko, co je to mimikry? Mimikry je, když se ztratí. Mimikry je, když se ztratí, motýl. Hochu, hochu, mám vás sice rád, ale musím si vás poznamenat. Ukáž. Nosné plochy je dobré, ale nemá to výškové kormidlo. Dej to sem. No, tohle dostanu za 50 korun u Friče. Než Vaňa, dej to dál, ten se na to třese. Pozorujte zajímavou kresbu na křídle. Prosím, ano, prosím, má také sosáček. Ano, ochmířený sosáček. Ochmířený sosáček. To je student, všeho si všímá. Vy ostatní vezměte si z něho příklad. Co pak vidíte ještě? Prosím, má také nohy. Správně, má nohy. Správně. A taky má zatahovací podvozek. Co pak je to? Ticho. Teď bych se potřeboval ztratit. Kam chceš jít? Mám v 10 rande. Tak se dovol, Matula tě pustí. Co bych se dovoloval, já to udělám efektně. Kulíku, kolikrát vás mám napomínat? Příroda vás nezajímá a jen stále rušíte. Víte co? Stoupněte si k tabuli, ať na vás vidí. Kulíku, co pak je to? Já pan, nemohu za to, to jsou nervy. Má to snad být nějaká komedie?
Ne, pane profesor, na mě se nesmí křičet. Dostanu hned záchvat. Pamatujte se, Kulíku, já vám přece neublížím. Co je vám vlastně? Já jsem nemocen. Já musím k lékaři, chorečivý. Ticho! Máte hochu zůstat doma, když nejste zdrav. Prosím, když já mám školu tak rád. Nesmějte se, ten chlapec má dobré srdce. Co je? Už mě to zase chytlo, pane profesor. Tak si vezměte knihy a půjdete domů. Prosím, já nemám knih. Co nemáte? Vy nemáte? Ne, prosím. Tak na to nemyslete a pojďte. Tak. A až budete zdrav, tak zase přijdete. Klid! Připravíme matulkový slavnostní jídán. Jste trochu přepracován a musíte si odpočinout. Když já mám 5 koulí, pane profesore. No, to se nějak spraví, tak běžte. Pane profesore. Co je? No. Nezlobte se už na mě. Já se nezlobím, ale to víte, někdy člověk musí být přísný. Já vás mám opravdu rád, pane profesore. Vždyť já tebe taky. Tak běž, Katko. Darebáci! Lumpové! Stýďte se! Smějte se nemocnému kamarádu a mě chcete připravit o nervy! Má trpělivost je u konce! Tohle je za moji dobrotu! Stýďte se! Pravím vám! Má trpělivost je u konce! Kampák, pane Kulík, na procházku? Ale mám rande, pane Pečule. Rande. Toho už musí škola stranou, co? Moc se mi tam nechce. Vadí mi na tom jedna věc. Oklamal jsem našeho starého matulku a teď mě to mrzí. Je to prima člověk. To jste neměl dělat. On tady přijde o nervy a do smrti tu zkoušku neudělá. Co, on má dělat nějakou zkoušku? Vy to nevíte? Ne. Vidíte na kantorovi kdejaký peříčko, ale že je to chudák s 900 měsíčně, to nevidíte, chytráci. A proč nejde k té zkoušce? Protože má trému, takovej vědec a porád suplem. A nemohli bychom mu nějak pomoci? No, já bych měl nápad, ale sám na to nestačí. My vám pomůžeme, pane Pečule. Jo? Tak koukněte. Nedostatečně! Nedostatečně! Všechno nedostatečně! Motýla. Hoši, proč mi tohleto všechno děláte? Vždyť to nemuselo být. Vždyť já jsem také jenom člověk. Tak mládenci, to jsme teda zvorali. Kluci, to je legrace. Matulka sebou seknul na chodbě. Tak co tu sedíte, vrtáci? Honem! Pozor! Opatrně! Pozor! Co se stalo? Co se vám stalo, pane kolego? Promiňte, pane řediteli. Okamžitá indispozice. Asi jste se rozčílil v Septimě, vidíte. Ne, pane řediteli, již od rána mě bylo nevolno. Potřebujete klid a odpočínek, pane kolego. Tak jen pojďte pěkně domů a odpočíňte si. To nemohu, pane řediteli. Jak by k tomu přišli kolegové, aby za mě suplovali? Já za vás vezmu kvartu, pane kolego, rád, velmi rád. A já sextu zeměpis. No vidíte, tak jen jděte klidně domů. A kdo se bude starat o sbírky? Všechno zařídím, jen pojďte a odpočíňte si. Budeme vás ovšem informovat. Sbírky, pane profesore, jsou v nejlepším pořádku. Pan kolega Kahuda to vede moc pečlivě. Jo, abych nezapomněl, ten salamander, co mají v akváriu,
ten čupkovaný. Mám mladý. Tak? Hromadu takových potvůrek mrňavý. Tak. No a andulky se zasporovaly. Ty se řežou na pořád. No tak, andulky se řežou. No to se musím kolegovi Kahudovi nějak odvděčit. Jo, abych taky nezapomněl. Ten netopejr, co ho mají ve škatulce, furt spal. Najednou se probudil, vrtil se tam a zasusnul. Zasusnul? Zasusnul. A jak pak v mých třídách učí tam někdo? No jsou bez starosti, látka je probraná. Všecko si rozebrali ty mladší kolegové. To se rozumí, s takovým citem jako oni, to žádnej nepodá. Jo, potom ta mladá kolegyně trochu plave v minerálech, ale jinak je všecko v nejlepším pořádku. A co se ptíma? Učí se přeci? Ta je od té doby, co se jim stal ten malér na chodbě, jako vyměněná. Ty hoši jsou nějaký vážnější. A co Kulík? Je už zdráv? Jako rybička. A kdyby věděli, pane profesore, co se na nich naspomíná. Stalo se vám něco, pane doktore? Proč myslíte, slečno? To není nějak smutnej. Ale mám nějaké starosti s kolegou jedním. No a co jemu? Nemůže udělat zkoušky. Totiž on je velice nadaný, ale bojí se jít ke zkoušce. A to má dělat doktorát? Ne, státníci. On je profesorem. Totiž ještě není profesorem. Nějaký kolega Matulka, ano. Slečno, odpusti, ale musím ještě dnes pro něho něco podniknout. Musím se přimluvit u jedné vlivné osobnosti. Vy už chcete jít? Bohužel, je to naléhavé. Tak se nezlobte a naschledanou. Tak, naschledanou. Tak, naschledanou. Dobré, na příteli Vanku. Jenom by si někdy člověk zlámal prsty. Chtěl jsem to téma poněkud rozvést. Dobře, ale musíte mít na paměti, že každý hudební nápad musí být technicky proveditelný, jinak nemá cenu. To bych ani nemyslel, pane profesore. Podívejte se, napsal byste například ohromně krásný sbor, který by ale nikdo na světě nedovedl zaspívat. Potom je to celé pro kočku, nemám pravdu? Kdopak to sem zase leze? To budou asi kluci z naší třídy. Septimáni? A co to chtějí? Nezlobte se, pane profesore, hoši vám chtějí přednést malou prosbu. Měl jsem vás na to připravit. Aha, deputace. Dále? Poklona, uctivá poklona. Hluboká poklona. Zdar. Pojďte dál, vyslancové. A zdar, mládenci. Nazdar. Prosím, posaďte se, pánové. Děkuji. Sedněte si taky, Vaňku, ať je spiklenecká schůze úplná. Děkuji. Posaďte. Tak, o co jde, vážení hosté? Okamžik, nebude-li být trochu černé kávy? Neračte si dělat škodu, pane profesore. Neračte škodu, pane profesore. To je maličkost, taková vzácná návštěva. Černou kávu. Jelibo cigarety, pánové? Děkuju, já jsem v tréninku. Děkuji. Tak co, mládenci, o co vlastně jde? Chtěli jsme... Rádi bychom... Chtěli jsme prosit. Abyste byl tak laskav. Laskav? My vás chtěli prosit, pane profesore, jestli byste nemohl udělat něco pro pana profesora Matulku. On se bojí ke zkouškám. Neblbní. Překvapili jste mě, mládenci. Příjemně jste mě překvapili, je to od vás krásné. My ho máme totiž hrozně rádi a chceme mu nějak pomoci. Pomoci. Co vám řeknu, hoši? Znám dost dobře doktora Vondráka, který má zkoušet profesora Matulku. Velmi rád k němu zajdu. Ale prosím vás, poraďte mi upřímně jednu věc. Jak dostaneme pana profesora ke zkouškám? On totiž by pan Peťule jeden nápad měl. Kdo to, prosím? Náš školník, pan Peťule. Jak vidím, jedná se o rozvětvené spiknutí. Příklady řádně obsat z tabule, ať se mi někdo nevymlouvá, že se přepsal. Víte, co vám hrozí? 4 reparáty. Zdenko, pošli mi taháka. Chalupova, napovídej. Zdeno, nezapomeň, víš, že tě miluju. Pracujte samostatně a neopisujte. Přistihnu-li někoho při opisování, bez milosti mu seberu úlohu. Víte, že mi neuklouzná ani myš. Ale tady to je.
Tak toho nevytrhni. Je, co jemu von stává? Skovej to. Na dnešní úloze zvláště záleží. Chci mít přesně zjištěno, jak daleko ovládáte septimánskou látku. Žádné šuškání a otáčení netrpím. Zdeno, máš už něco? Počkej, moment, hned to bude. Tak dělej rychle, mám kolosální nápad. Co pak je tam, Peterko? Prosím, zde. Co zde? Pokračujte. Zde. Proč pak nepíšete do sešitu Chalupová? Já si to prosím počítám na nečisto. A zbytečně se zdržujete. Tondo. Ruku líbám, krásná seniorito. Peterko! Ještě nemáte ani čárku. Tak pracujte a nevyrušujte ostatní. Vidím, že někteří z vás nezačali ještě počítat. Ku podivu, i takový žák, jako je Mazánek, neví si zřejmě rady s prvním příkladem. Čas kvapí, přemýšlejte a pracujte. A podívejme se, ten se najednou rozběhl. No, tak jen do toho Mazánku. Tak. Peterko, co pak je to? Prosím, bolí mě v křížích a chtěl jsem se trochu protáhnout. Já ti dám protáhnout. Ještě jednou a vyhodím tě za dveře. Hele, má našel si taháka. Počkej, já ho sem přilákám. Prosím. Co je, Šímo? Prosím, jestli bych tady mohl ty tři prsty vynechat. Kde? Jaké tři prsty? Prosím, mě už se to tady dolů, ten kousek na stránku nevejde, tak jestli bych to mohl vynechat. Samozřejmě, jak se může septimán ptát na takovou hloupost. Kluci, nahrajte ho taky sem. Nebuďte krkouní. Kulíku, nevytrhujte, nejste na fotbalovém hřišti. Raději pracujte. Prosím, pane profesore, byl byste tak laskav a šel kousek dál. Mně sem padá stín. No prosím, prosím. Prosím, prosím, raději dopředu. Proč dopředu? Mně to sem vrhá šikmo stín, já pan... Nechtěl byste, abych vám ještě svítil? Ne, pan. No věče, my dorosti. Máme teď novýho kapitána, nějakýho Kulíka. To je player, pane. Kulík ze septými. Dimiro, nevyrušujte. A nyní vám předvedu, jak vzniká prvek vodík. Je třeba nejvyšší opatrnosti, neboť smíšen se vzduchem silně třaská. Člověče, ten střílí z každý pozice. Přijď se dneska podívat na trénink. Dimero, už zase? Jakmile dokončím výrobu třaskaviny, zapíši vás do třídní knihy. A nyní pozor. Nastává nejzajímavější fáze pokusu. Voda v kádince nám zurčí, nebezpečný plyn nám uniká, my však budeme opatrní a jímáme jej do skumavky. Prosím, pane profesore, mohu odevzdat. Vy už jste hotov, Pletánku? Ano, pane profesore. Dejte to sem. Je snad ještě někdo hotov? Ticho. Studenti, přečtěte si to ještě jednou. Je to poměrně těžká úloha. Tondo, má to pořád na kabátě, co teď uděláme? Neboj, já mu to nenápadně sejmu. Kampak, kampak. Prosím, smazat tabuli. Není třeba, jděte na své místo. Kluci, teď s tím půjde do duchárny a vypukne aféra. Jsme ztracení, seniorito. Ale neboj se, nikdo nic neřekne. Třeba se něco stane. Vybuchne bomba a vypukne panika. Nikdo, zpátky, nikam nepůjdete. Tu
snad zde! Vyšetřím sám, co se stalo! Mazar! Co to děláte? Prosím. Ptám se vás znovu, co to děláte? Prosím, pane profesore, já prchám. Prcháte? Vy nevíte, jak se prchá, prosím vás? Tak to se prchá, hleďte! Stát, Mazánku! Jak to, že prcháme sami, Mazánku? Prchat se musí hromadně. Prosím, pane profesore, vy jste mě oklamal, Mazánku. Tak to si známku z tělocviku nepolepšíte. Ne, ne, připašte. Ne, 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 připašte. Štimero, za tohle budete píkat. Stalo se dne 15. května 39 v Septíně. Žákům byla nadiktována velmi obtížná matematická úloha. Všechny práce byly bez chyby a tudíž výborný. Velmi pozoruhodný. Velmi pozoruhodný. Tak, pane kolego, zařídím ještě potřebné formality u zkušební komise. Pozítří dopoledne vás očekávám s kolegou Matulkou. Mnohokrát děkuji, pane profesore, tedy pozítří v 9 hodin dopoledne. Je to od vás hezké, pane kolego, že se tak staráte o svého bývalého učitele, ale pochybuji, že ho sem dostanete. Váš starý dobrý Matulka je totiž pověstný na celé naší fakultě svým strachem před zkouškami. Už neboštík profesor Koláček ho sem marně lákal ke každé zkoušce a můj předchůdce, doktor Jarník, mu rok co rok vzkazoval, aby se přišel dát vyzkoušet. Všechno marné. Ale tentokrát se to jistě povede. Naši septimáni si vymysleli, jak ho sem dostat. Septimáni? Ano, mají ho hrozně rádi. Jsem tu vlastně jako vyslanec septimy. A když nám trochu pomůžete, pane profesore? S největší radostí, ale na co ho vlastně chcete přilákat? Na jeho největší životní zálibu. Na tohle. Haló, mládeži! Tak vám slavnostně oznamuji, že dnes o 9. hodině dělá pan profesor Matulka státní zkoušku. Na místa! Sedněte si, už zvonilo! Pardon! Myslel jsem, že tu mám franštinu. To skutečně máte, pane kolego. Chtěl jsem jenom něco sdělit v třídě. Nazdar, kolego. Posledně jsme zase nic neprobrali. Tak co je to s vámi? Hned vás ukázním, že vám přejdou roupy. Levu! Azeu! Levu! Azeu! Tak! Azeu, kurí! A teď bude ticho. Uvrej voka je. Kam hledíš, lotosový?
Écrivez. Pište. Subjonctif du passé antérieur. Tak co nepíšete? Co to znamená? Qu'est-ce que cela signifie? Alors, nous continuons. Subjonctif du passé antérieur du verbe recevoir. Člověče, já to tu nevydržím. Já jdu za Matulkou. Pardon, pan doktor Voříšek, prosím. Prosím. Já jsem Vaněk. Rád, že jste mě vzkázat. Těší mě, pane Vaněk. Rád bych si s vámi promluvil o vašem synovi. Je to velmi talentovanýho. Jo, jo, talentovaný on je to, ano. Zatíž to má po mně. Tak vidíte. Račte, prosím. Prosím. Přimlouvám se za něj. Nebuďte na ně tak přísný. Ale já nejsem, pane profesore. Já jsem jenom chtěl, aby se učil. Se o to se mě jednalo. Prosím, posaďte se. Děkuji. Já to s ním myslím dobře, pane profesore. Dal jsem mu odvést piano a tím jsem ho chtěl donutit, aby se učil. Tak vidíte, pane Vaněk, nutíte ho do něčeho, k čemu nemá chuť a berete mu to, co má rád. No, ale já myslím, že nejdříve musí dostudovat a pak, že se může věnovat svým zálibám. To je zásadní omyl většiny rodičů. Domnívají se, že jejich dítě musí studovat, ať má nadání nebo ne. Přitom ubíjí v mladém člověku všechny osobité záliby a schopnosti. Vždyť ten váš chlapec mohl být už 3 roky na konzervatoři a byl by šťastný. Teď se musí mořit s matematikou, je zoufalý a nenávidí školu, která vlastně stojí v cestě jeho kariéře. A myslíte, pane profesore, že by z něho mohlo něco být v té muzice? Talent rozhodně má. No, když to říkáte vy, pane profesore, no tak já mu dám to piano zase přivést zpátky. Pečlivě si všechno opište. Já počkám. Podepiš to, Kojote. Podepiš to. Co je to s vámi? Peterko! Vždyť vy ani dnes nečtete. Proč nečtete, Peterko? Kde máte třetí díl Žlutého ďábla? Prosím, nemám. Prosím, jsem dneska jaksi nesvůj. Zklamal jsi mě, šejku Peterko. To jsme toho zas dnes probrali. Septima! Paňku, šejku! Na to se vypněte! Co to tady vyvádíte? Jste kočí nebo student? Student, pane profesore. Vy septima mi vůbec děláte samou, si vás vypůjčím! Pane Kulík, tam pak se jde exkurze do pivováru? Prcháme, pane Peťule, Matulka dnes dělá zkoušku, tak tam jedeme všichni. Jezusku, já to musím být přitom, kdyby na to měla prasknout existence. Já zazvoním a hned letím za vám. Výborně, čekáme venku. Rychle,
známe. Dejte mi péro. Každý vtip, když se opakuje, přestává být vtipem. Je to hloupé a dětinské. Mazánku, dejte mi péro. No tak Mazánku, jste přece rozumný chlapec, nedělejte hlouposti a podejte mi péro. Tak přátelé, už mě to, když jste to udělali poprvé, přijal jsem to jako žert. Ale tentokrát by to mohlo mít pro vás velké následky. Už toho mám dost, půjčící. Lezte jste hlavy všichni ven, Kulíku, Mazánku, co je to? Pomoc! Pomoc! Pane ředitelí, ztratila se ten týma! Četli jsme vaši nabídku, že rozprodáváte svoji sbírku a rád bychom něco zakoupili pro naše gymnázium. Račte si všechno prohlédnout, pánové, snad se vám něco hodí. No jistě, jistě. Náš ústav má totiž mecenáše, který věnoval určitou částku. A tady pan kolega jako odborník by si vybral věci, které naše sbírka potřebovala. Prosím, všechno je vám k dispozici. Bohužel jednotlivé druhy nejsou označeny názvy. Nevadí, nevadí. Dovolíte? Prosím. Vodíšku, pojďte. Ještě si? Kovole, sklec, konopný? Stužko, noska, vrbová? Máte to? Ano, vrbová. Bože můj, jasoňové. Boříšku, pojďte, pojďte. Krásný, ale krásný exemplář jasoně alpského. Boříšku, učili jsme se to? Liší se od koho? No? Liší se, safra, už jsem to měl na jazyku. Nevíte? Vy? Taky nevíte? Aha, od jasoně fasciata. To je tak, když se ve škole člověk neučí. Modráskové. Rozchodníkový, ten je u nás vzácný. A tady perleťovec fialkový, perleťovec kopřivový. Ten žije, tuším, na kopřivách. Na tavolníku, příteli, pouze na tavolníku. Měli jsme to v Kvintě, Boříšku, pamatujete? Ano, ano, pane profesore, pamatuji se. Něco bych vám přidal ještě zdarma, pane profesore, mám tu pár motýlků. Pár motýlků? Vždyť jsou to okáči, satyridé, dokonalá sbírka. On si řekne pár motýlků. Máme také brouky, pane profesore. Potřebovali bychom něco z čeledi pružníků. Pružníci jsou tam. Boříšku, jdeme na pružníky. Tak, pane, tohle, že jsou pružníci? To jsou srdconoši. Tamo vidím pružníky. Vy ani nevíte, co ve sbírce máte. Ano, vidíš? Pružník krvavý, rumělkový, krvorudý, rudohnědý. Hele, jak moudrá příroda je obdařila ochranným zbarvením. A tady stromovci a pažitníci. No, a teď půjdeme dál, ne? Co pak je to tady? Podíšku, na? Ale tohle je veliká krása. To je ozdoba vaší sbírky. Jeden z nejzácnějších exemplářů afrických vodomilů. To je úžasné, pane profesore. Jak to všechno ovládáte? Vždyť vy byste mohl přednášet na univerzitě. I nemohl. To, co já znám, nestačí ani... A co když stačí? Milý pane, to musím já vědět, jestli stačí nebo nestačí. Věříte, že já ještě nemám ani státní zkoušku? Máte jí. Právě jste ji dokončil. Gratuluji vám. To je to. S kým mám tu čest? To je pan univerzitní profesor doktor Vondrák. Promiňte, pane profesore, že jsme vás oklamali. Chtěli jsme vás nějak vylákat ke zkoušce, tak jsme si dovolili malou lest. To není možné. Nemám ještě všechno prostudováno. Pane kolego Matulko, udělal jste zkoušku s vyznamenáním. Boříšku, co to znamená? Tak 8 let jste vyrušoval a teď tohle. Boříšku, Boříšku. Tak pane kolego Matulko, už se na nás nezlobte. Ještě jednou vám gratuluji a aprobaci vám vyhotoví na fakultě. Ano,
Pane doktore, pane profesore. No. Ano, Bříšku. Já děkuji. Odpuste, jestli jsem snad. Promiňte, Bříšku, pojďte se mnou. Pojďte. Vemte si klobu. Pane doktore, promiňte, já děkuji. Co to je? Bříšku, co to je? Co to bylo? No, půl desátý. Pan profesor je zrovna v těžký palbě. Já mám trému, jako kdyby dělal tu zkoušku sám. Víte, pane Kulík, že se mě úplně třesou kolena? Ale já myslím, že Matulka tu zkušební komisi úplně rozštípne. Zaručeně, ten to přece ovládá. Pozor, kluci, už jdou. Jej, pane profesore, dneska jsem slavný jako plánička. Děkuji vám, pane Petule. A děkuji vám všem. Uvádíme krásný příklad lásky studentů učiteli a přikládáme snímek slavného uvítání, které třída přichystala dojatému profesorovi. Dobrý den. Pojďte dál, pane kolego. Končím právě své pojednání o studentově duši. Končíte. Chtěl jsem vás totiž, pane kolego, o něco požádat. Prosím. Napsal jste knihu o tom, že student má duši. I prosil bych vás, moc bych vás prosil, tady máte takové docela malé místečko, kdybyste tam připsal, že student má také srdce. Prosím. Student má také srdce.